Dobrý večer. Já jsem vám přijel představit velkoformátovou fotografii, čímž je myšleno, že to není jenom velký, ale vlastně, že fotíme na velký formát negativu. Tohle je projekt Labyrintem, který jsme dělali s Pavlem Berkovičem a zvolili jsme formát negativu 1 x 70 cm. Je to FOMA stovka, pro ty, kdo ještě fotí na materiál. Fotili jsme magickou krajinu Čech, jezdili jsme s tím projektem asi měsíc a půl. A když jsme přemýšleli vlastně, jak to budeme exponovat, tak jediný k čemu jsme došli, že takhle velký negativy musíme vložit do útrob dodávkového automobilu, který se zároveň stal foťákem. Tohle je on, Mercedes Sprinter 313. Komponuje se tím jako takže se řadí jednička nebo zpátečka. A je to možné fotit vlastně jenom ve dvou, kdy jeden je uvnitř foťáku a dívá se na negativ a druhý přijde mu dopředu nebo dozadu. Samozřejmě má to omezení, že se musí dojet na místo fotografování. Vzadu je objektiv, který jsme udělali z brailových čoček, takový periskop. Měli jsme dva objektivy na výběr, 1000 mm, což byl základňák, a 750, což byl takové jako širokouhlý objektiv. Clonu jsme používali přibližně kolem stovky. Nevím, jestli tyhle ty technické informace vás taky zajímají, ale fotili jsme většinou tak jako hodinu. Nebylo to jako vždycky rychle. Tady s tím se dalo kipovat, takže se dali všechny možné polohy toho objektivu měnit. Tady vlastně vidíte ještě, to jsme zvětšovali, zvětšuje se taky asi hodinu, respektive kontaktní kopírování, všechno jsou to kontakty. Takže se položí takhle na zem a hodinu tam sedíte. Pak se to vyvolá. Většinou to dopadne blbě, takže sedíte další hodinu. To je to zdlouhavá práce. Fotili jsme podle knížky Martina Stejskala Magickou krajinou Čech a Moravy. A jsou k tomu krásné texty, které vám bohužel nestihnou přečíst. Takže jenom tak jako namátkou, že je to většinou o nějakých čertech, tohle je o černém kohoutovi, o zakletých zvonech, o pokladech na klíči, tohle je hora klíč. Nevím, jestli znáte, vypráví, že železnými vraty je ukryt poklad lídaný velkým černým psem. Můžete taky vyzkoušet. My jsme to jako hledali fotograficky, že jsme se snažili vlastně v takových jako večerních atmosférách čekat, jestli tam náhodou ty strašidla nepřijdou. Tak jako nikdy nepřišli, ale jako bylo to příjemné posezení, vždycky tak jako hodinu a půl jsme jako exponovali, protože takhle večer to bylo trváno. Tady máme čertovou skálu, police nadmetují, kde je legenda o ďáblovi, který nesl tu skálu na poslední chvíli hodil do země. No, takový klasický model těch jako bájí a pověstí. Všechno jsou to samozřejmě kontaktní kopie. Tady u toho jsme stihli vypít dvě flašky vína, protože to je 4,5 hodiny expozice. Tamhle to je měsíc, který nám za tu dobu takhle utek, co jsme opravdu nečekali. Tak to jsou to, když se fotí na negativ, tak vždycky je to překvapení až potom post. No. Že se to nedá zjistit dopředu. Tohle je další projekt, jmenuje se to herbář psychotropních rostlin, kdy jsem vlastně zkoumal, když se položí psychotropní byliny na negativní emulzi, co se stane. Tak častokrát se stane to, že ty psychotropní látky, tady to je puškvorec třeba, a ještě jsem k tomu samozřejmě měl texty, ale to samozřejmě se nestihnu přečíst. Tohle to je třeba durman. A vidíte, že ty psychotropní látky v tom květu výrazně exponují víc emulzi než jako prázdná plocha, než čistý světlo. Což je zajímavý při světlocitlivém materiálu. Tak nevím, jestli jsou to nějaký botanici, kteří by to dokázali vysvětlit. Tohle jsou makový palice, zase vidíte expozici psychotropníma šťávama. Ty kytky vlastně leží na tom negativu 3 dny nebo 4, podle toho, jaký byl čas. A pak se to nevyvolává, jenom se to ustaluje. Je to vlastně fyzikální vyvolávání. Ty kytky se tam tak jako vpijou, pak se jenom smetou. Tohle všichni znáte určitě. Tak
to zase vidíte tu auru, která jakoby kolem těch listů tam proniká. No, tímhle se dá absolvovat škola. Vysoká škola. Tohle je třeba plín, který určitě znáte, ten máte všude. Pardon, to je rolík, vidíte, ve středověku jsou části čarodějných mastí, které se vtírají do kůže nebo do citlivějších míst na sliznice. Čarodějnice to dělali, pomazávali se dlouhé hole a vydávali se s nimi na cesty. Já jsem právě k tomu hledal takový jako texty, který by to ještě všechno vysvětloval. Tohle je další projekt, zase velkoformátová fotografie, fotky na negativ 50x70. Je to projekt ze Slovenska, kdy jsem vlastně projížděl Slovensko a dostal jsem takový jako grant, abych vyfotil, jak vypadá krásně Slovenska. Tak jsem tam hledal takové jako monumenty, vlastně se to ve finále jmenuje. Tohle je celý plechový Jánošík v Těrchové. Je celý svařený z plechu a má asi 6 metrů. To bylo úplně neuvěřitelné. Je to focený teď už na menší foťák, než byla ta dodávka, protože s tím se nedalo tam dojet. Tohle je hrad Strečno, jenom pro nebyste chtěli vědět teda. A ten foťák jsme zase s Pavlem Berkovičem znovu zkonstruovali, už je mobilnější, dostane se do pečlivy, do míst, které jsou méně přístupný. Jmenuje se Magnus I. Je to takový náš nový miláček, máme už normální objektiv, jako dospělí kluci, už tady jsou jako první hlediska. A máme i kazety, které tam nejsou, že už je tak jako skoro profesionální focení, že musím jezdit s autem, ale máme foťák. No tak, to je všechno.